Krásné dobré ráno, tady z přejezdu. Jdu se vykoupat tady do Úhlavy. A rád bych vám odvyprávil příhody, které se mi včera staly, protože byly vlastně dost symbolický a vyjadřovaly jako podstatu té mé cesty, jo. Dost vtipně. Tak to, co proběhlo hlavně, jako na co jsem se soustředil včera už nějakou dobu, že jo, a bylo to vlastně vyvrcholení nějakým způsobem mé cesty, tak bylo předání konkrétních podrobností a těch jemností indiánské stezky přežití. Jo, kde se sjeli vlastně všichni ty instruktoři a dobrovolníci, kteří založili u sebe ty indiánské stezky, aby k ním konkrétně na ty indiánské stezky mohli jezdit základní školy a mohla tam probíhat ta výuka přežití a všech jako takových pro mě základních dovedností, který by měla lidská bytost prostě ze základu umět. Jo, podat první pomoc bližnímu svému, rozdělat oheň, najít v přírodě jedlé potraviny a suroviny, přefiltrovat vodu. Jo, a další prostě samozřejmě činnosti. Tak tam se sešli a já vlastně jsem s nima chodil po těch jednotlivých zastaveních a vlastně jsem jim představoval to, co by ten instruktor měl říkat, jak by to měl říkat, protože oni už to dostali v nějaké písemné podobě, ale samozřejmě je dobrý, když to ještě vlastně ten člověk vidí rovnou v tu chvíli a vy mu můžete předat opravdu ty drobnosti, protože na těch drobnostech potom vlastně stojí celý to dílo. Jo? Třeba prostě, aby když vám tam přijedou učitelky, tak je dobrý, nebo když přijedou učitelky s těma dětma samozřejmě, tak je dobrý jako vytvořit prostor pro lelkování pro ty učitelky, protože oni toho prostě mají opravdu dost. Jo, tak je dobrý, když jim vytvoříte prostor, kde můžou odpočívat a zároveň vy je z toho jako trochu vyndáte, takže oni vám do toho nezasahují, protože leckdy jsou opravdu unavený a tak, jak říkají, jste jako předpojatý vůči některým žákům a my tam vytváříme pohodu a hru pro ty děti. Jo, tak takovýhle jako detaily a jemnosti jsem jim předával, zároveň se tam mohli vyřešit nějaký třecí plochy, protože je to takové jako dobrodružné, že jo, já tady začal chodit v září a začal jsem tady nějak mluvit a na mě se nabalili nějaký lidi a já jim to vlastně začal potom předávat, takže vznikají, že jo, organizační problémy, vznikají pocity důvěry, nedůvěry, kdo to vlastně je ten člověk, kdo tady takhle běhá, něco říká a opravdu to myslí vážně, že to předává zadarmo, opravdu nás potom nezažaluje, aby nechtěl nějaký peníze a tak dále a tak dále. Tak všechny tyto otázky se mohly včera jaksi vyřešit a jak si rozbřednout tou osobní promluvou, tím osobním kontaktem. Tak tomu došlo, vyřešily se tam tyhle ty třecí plochy, předali jsme si ty osobní podrobnosti, drobnosti a jemnosti té stezky, aby jim to dobře fungovalo. Nakonec jsme se i zasmáli, protože každý příběh má takový to jako vyvrcholení, to drama jako a na konci to uvolnění, kdy jako vlastně jsme všichni zjistili, že každý z nás umí něco a že ta skupina dohromady opravdu tvoří nějaký jako prostě celek, který má o tom smysl. Ale až když vlastně každá ta jednotlivost toho charakteru se propojí v ten jeden celek, to mě vlastně na tom celý baví. A baví mě vlastně na tom opravdu, že pro mě je to takový alchymický projekt, že já nevím, co z toho všechno vznikne, jak tomu ty lidi přistoupí, jak tomu přistoupí společnost, jo? A vlastně mě baví se tím dílem nechat překvapovat a proměňovat. Měl jsem tam ještě spát, ale protože už víte, že vlastně 14 dní už tak nějak mám svůj domeček a neputuju pořád někde a nespím u někoho, tak si to vlastně užívám a protože po týdnu topení už je tam i docela teplo a příjemně, tak jsem se včera rozloučil s těma lidma, ať jsem neměl louč a vlastně jsem ještě přecestoval, jsem zase zpátky na Šumavu, abych mohl dobít cíly a hlavně malovat obrazy, protože ty mě živí a umožňují mi, že si můžu potom koupit nějaké věci do domácnosti a nějak vlastně fungovat. Tak jsem se začal přemisťovat. A tam to začalo být zajímavý, jo? Protože jsem se přemístil teda do Prahy a tam vlastně jedno místo jsem nemohl na Letňanech projít, než jsem musel jít skrze obchodní centrum. Prostě to tam nešlo projít, že tam postavil nějakou matějskou nebo něco a musel jsem projít skrze obchodní centrum. Jo?
To je tak geniálně koncipovaný a stavěn, aby se v tom člověk ztratil jako ne jako v labirintu, který vás krásně vede a cestou vám různě ukazuje nějaký atributy důležitý ve vašem životě. Tohle je bludiště, ve kterým se máte do konce věku ztratit, ve kterým pískají rušičky hmyzu, píská to tam. Jsou tam přesycený světla, který úplně útočí na vaše oči, až vám hned bolí hlava, je vám hnusně, ten vzduch je nějakým způsobem podivně suchý. A jsou tam opravdu podivní lidi, kteří takhle dělali. Prostě. Já jsem byl hotový, já vlastně tuhle tu kulturu těch obchodních center, ta šla celý život jako mimo mě, protože rodiče k tomu fakt nefandili. A já vlastně ani tam nechodím, takže jsem tam byl po dlouhé době. Takže za prvý jsem se nemohl vymotat z toho místa. Za druhý jsem tam podíval, jako potkával úplně bytosti z jiného světa. Prostě úplně opravdu odpojený od všeho. Jo? Kde opravdu tam jako ty lidi tak jako v nějakým katastrofickým, utopistickým, surrealistickým filmu americkým. Jo? Z minulých let prostě. Jo? Takový podivný obtloustlý bytosti se tam jako honili a kupili ty věci. Jo? Tak, a já jsem se z toho nemohl vymotat, až potom jedna paní uklízečka mě tam vlastně odprostila a pustila mě pryč. Jo? To je taky, jak my zneužíváme prostě těch lidí, jo. Ty Ukrajinci, někteří to dostávají ze všech stran, jo. Proto bych chtěl, aby jsme mírnili někdy svoje prostě názory. Samozřejmě, že tady je spousta lumpů, ale je tady spousta žen, který odnesli ten konflikt úplně v tolika rovinách, jako jo. A nakonec prostě za to vůbec nemůžou. Jsou to jenom ženy, které se narodily na blbým místě, celý život kolem sebe měly opilý muže, jako, takže to museli všechno dát. Pak se ještě tam celý ten systém zhroutí a oni se ještě někam přemístí jinam a tady je zaměstnáme v nějakým obchodním centru. Rozumíme si, jo? Takže prostě to je sledovat opravdu to bludné sociální mechanické kolečko naší civilizace, jak nás jako lidi drtí a zbavuje nás naší důstojnosti postupně a nutí nás opravdu odevzdat duši, je fascinující. S jakou přesností a chladností to jako běží. Jo. No, takže jsem se vymotal pomocí téhleto paní uklízečky, která mě vysvobodila jak v pohádce, a dostal jsem se na vlakové nádraží. A tam se mi stala jedna věc, že poprvé, já jsem si to vždycky chtěl zkusit, běžet po těch schodech jezdících opačně, že oni jedou dolů a vyjdete po nich nahoru. A tam byla holčička, ta to udělala a dělala, tak já běžel za ní. Teď lidi nám fandili, prostě, aby jsme to jako vyběhli. Jo. Vyběhli a já měl pocit, že jsem prošel jak Narnii nějakýma jinýma dveřma. Jo, začaly se dít úplně jako zase jiný věci na tom nádraží. To noční nádraží má svůj příběh hlavní. Zase samozřejmě můžete vidět, jak ten alkohol a ty omamné látky opravdu drtí tu společnost. Ale že to nejsou ty látky. Že ty látky jenom pomáhají těm lidem přečkat ten tlak, který se tady jaksi prostě rozprostřel a ten narrativ té společnosti, který bychom měli dodržovat. Že některá zvířata, nebo že všechny zvířata jsou si rovná, ale některá jsou si rovnější. Jo? Jestli nevěříte tomuhle Orwellovo nápisu z díla Farmy zvířat, pusťte si nyní třeba nějaký zprávy nebo přehledy z Českého rozhlasu. To opravdu stojí za to. A je vidět, že tam už nepracuje nikdo, kdo by znal tu Farmu zvířat, že se tam přesunula celá nova a pak takový ty ušláplí intelektuálové, který si léčí nějaký komplexy. Protože tahle ta jejich válečná propaganda a šílenství retoriky, z jaký k nám hovoří, to je tak bizarní pro lidi, kteří jsou znalí literatury. Jo, a tenhle národ je velice moudrý. Jo. To je, musí být velice zvláštní doba pro tyhle moudrý lidi, kteří pak poslouchají a dívají se na takovýhle vznešený médium, který dřív bylo tak jako opravdu vznešený a inteligentní. A dneska je to TV Nova s gondíkama a se všema prostě dohromady. Jo. Bizarní. No a já, jak jsem vyběhl ty schodiště, tak jsem potom nastoupil do vlaku a shodou okolností se ke mně sedli dva kluci, kteří byli takový jako mladý, rovnou tam nějak řekli, že jim je 18, myslím, že tam přišel průvodčí, že se ptali a popíjeli. A rovnou, že jo, tak jako se dali do řeči, já jsem se na ně moc nevnímal, díval jsem se z okna a oni začali. První rozhovor byl o ženách. Jak ta jeho vůbec neposlouchá, jakmile úplný blbosti, prostě racionální. Jo, takhle vlastně mluvili o těch holkách, úplně vlastně hrubě, nepříjemně, nepochopitelně, ale zároveň tam byl kdesi někde nějaký cit jako vzadu, jo. A postupně přešli k prachům, k biznisu a vlastně vyšlo z toho, že jsou to asi zrovna dva mladí
jedinci, který někdo navrtal do takového toho pojištění, obchodování s financema, a oni zrovna v té Praze byli na školení. A byli tak jako nakuplí, jo, že on říkal, já prostě umím mluvit, takže já to vymluvím, já prostě s nima vyjebám a budeme mít prachy a koupíme si tohle a tohle. A v tu chvíli já už jsem to nevydržel. A rozjel jsem rozhlasovou hru v kupé. Otočil jsem se na ně a říkal jsem, víte, co je na životě, přátelé, nejzvláštnější? Že nikdy nevíte další krok. Nikdy nevíte, s kým sedíte v kupé, jaká je jeho minulost a co ho čeká v budoucnosti. A teď oni na mě koukali, že ho fascinovaně, jako kdo to k ním takhle ještě hovoří, že ho ještě mluví jako čert. Říkám, vidím, že jste prodali duši, přátelé, to si budeme rozumět. Ale co může tenhle ten člověk, kterého vy vůbec neznáte, teď udělat? Co když je to bytost, která třeba sloužila v armádě? A někdo jako vy, takovejhle finanční fištron, třeba celou rodinu připravil o peníze, o všechno. A tenhle ten člověk třeba jede s úplný beznaděje tímhle tím vlagónem do kamsi, do ničoty. A z chodou okolností potká tyto dva nadějné, mladé finanční politiky, který se rozhodnou prodat svoji duši a ojebat druhé lidi, podle jejich slov. Teď oni na mě koukají a říkají, a co když by to bylo jinak, co když by ten člověk jako začal s nima mluvit a tak dále. Říkám, opravdu si myslíte, že ten příběh by se takhle linul? A začali jsme se ptát a oni říkají, jak sebrat duši? Já říkám, teď to vidíte. Jak pomalinku, postupně z toho, co vás dneska naučili, budete ukrajovat svoji duši. Až nakonec zjistíte, že mluvíte o svých zaměstnancích jako o kriplech, o lidech jako o odpadu, o své ženě se budete bavit, to ani nechci říkat, jak se budete bavit. Až nakonec zjistíte, že v sobě nemáte cit. Vůbec žádný cit. A pak si položíte otázku v životě, co mělo smysl? Být šťastný jako mladý člověk? A nebo mít peníze, ojebat druhé lidi a nakonec zůstat úplně sám v životě. A teď na mě kuka říká, ale jo, peníze, lidi přece, který mají prachy, jsou šťastní. Říkám, fakt, vážně? Tak mi ukažte nějakýho člověka. Já je blízko znám. Znám Landu, znám Janečka a podobný lidi, který mají blízko k penězům. Nakonec zjistíte, že ty lidi jsou nejvíc nejnešťastnější lidi na světě. Který jsou znudění. Nikdy neví, jestli jejich žena je skutečně miluje nebo ne. Nikdy neví, jestli jejich přátelé jsou skutečně jejich přátelé. Protože balík peněz a cinkání grošema ovlivňuje jakýkoliv jejich krok. A tak se nudí, zkouší různý opiáty, drogy. Nejdřív chlastaj, to je moc hrubý, pak zjistí, že jen to ničí tělo, tak jdou na jiný látky. V milování střídají extrémy, až z normální lásky a z hezkého milování přejdou na chluk, na kluky, na zvířata a na různý uchylárny, protože nic jim nedodává ten pocit naplnění a štěstí. Ty kluci na mě koukali a najednou se to úplně celý proměnilo. A oni říkali, hele, víš, že máš pravdu, co jsi nám řekl? A představte si, že jeli z toho školení, že mohli říct, ty drž hubu, idiote, že byli ještě podnapilí. Oni se úplně proměnili a začali říkat, co máme teda v tom životě dělat. Říkám, no co byste teď chtěli? A oni, no musíme udělat maturitu. Říkám, a co pak dělal Honza? Šel do světa, cestoval. A tam poznal sám sebe. A když poznáte sami sebe, tak víte, co za bohatství držíte a s tím se pak můžete vrátit. Máte v sobě nezdolnou jistotu. A pak můžete třeba i porozumět vaší ženě doma. A teď oni na mě koukají, jak to myslíš? Já říkám, no porozumět. Třeba uvědomit si, že ta žena na tebe nemluví nesmyslně, ale chce ti neverbálně něco sdělit. Třeba to, že když takhle chlastáš, tak to ničíš se. A ona neumí to argumentovat jako ty muž racionálně, tak to udělá nějakou scénou. A každá žena má svý 4 fáze. A oni, jak myslí 4 fáze? Říkám, no jako tahle země. Jaro, léto, podzim, zima. Kdy jaro tančí, v létě se chce milovat, ale na podzim už začíná být svá. Začíná rozebírat to téma ze své osobní stránky, z jemnosti. A pak v zimě chce být úplně sama. A je podrážděná ze všeho. A proto je na tobě jako na mužovi, aby ty si dal prostor. A oni na mě koukají a říkají, no to je pravda, to je fakt. Opravdu to bylo velice zvláštní, ale došlo tam k tomu, že jsme si podali ruce, že ty kluci mi poděkovali, vzali si na mě číslo a řekli, že už asi ví, že opravdu vyrazí, protože kdyby nevyrazili, tak by je to celý život někde štvalo, že nevyrazili do světa. A že nechtějí prodat svoji duši.
A najednou, protože se se mnou potom ještě předtím hádal, já říkám, vidíš, nejde ti to se mnou hádat, nejde ti to argumentovat, protože nemluvíš pravdu. Když bys mluvil pravdu ze srdce, tak ti ty slova jdou ze rtů nádherně se linou a vytvoří prostě hexagramový básnický jako obrat. Sami, protože pravda sama jde, ale když chceš něco tlačit a manipulovat, musíš to složitě tomu dávat tolik energie. A pak jsme se nad tímhle vším zasmáli a najednou oni začali mluvit z toho svého srdce. A před váma sedí 18letý lidi a zjistíte, že je v nich moudrost, je v nich krása. A najednou ten alkohol zmizel, ta jejich otupilost těch rtů a začali úplně zářit, protože před sebou viděli něco neskutečného, co je může čekat. Dobrodružství života. Kdy potom říkám, cesta k těm penězům je zajímavá. Když rychle vyděláte peníze, k čemu vám potom budou? Ale když budete k ním pomalu a budete vnímat to dobrodružství, jak jste je získali, a ještě čistě, když ještě vaše získání peněz rozvine někoho jiného, no tak to je přece zázrak. Odešli jsme s mírným opravdu dojetím, s tím, že jsme si podali ruce jako muž s mužem, s tím, že jsme si porozuměli a na konci mi řekli, že tuší, že se ještě možná buď uvidíme, ale že tuší, že jsem jim otevřel oči a že tohle se v životě moc často nestává. Jako kdyby už z nich promluvila ta duše. A já jsem řekl, mně se to stalo, přátelé, taky. Když jsem byl mladý a byl jsem na praxi jako zdravotník a záchranář. A měl jsem možnost si taky vybrat. Ale když vás někdo chytne za ruku a chce doprovodit na druhou stranu, když umírá, změní vás to a řekne vám tu pravdu. Jakou jsem vám dneska řekl já. A takhle se to tady předává. Takže z toho bylo skutečně opravdu úplně magická cesta kupem, jako rozhlasová divadelní hra. A já jsem na tom zjistil, že opravdu stačí mluvit pouze ze srdce. Ale říct tu pravdu, nenechat to tam bejt, nenechat ty kluky prostě zničit, říct jim, hej, co děláte, kdo vám takovýhle lži řek, byl to čert, opravdu jak čert v pohádce. Tak to jsem se chtěl podělit, o takovou jako zážitek z cesty. To mě baví tohleto. To nejde v životě dělat coachingem, že vymyslíte firmu a tam všechny naženete na přednášku a tam jim řeknete, jak to máte v životě dělat. To ne. Život to dělá samostatně, takhle samovolně, takhle. Když takhle člověk cestuje, když se přemysťuje, když je sám sebou a nemá to jako záměr. Nemá to jako záměr. Je to prostě to vyjde z té situace. A ne jako určitý lidi, kteří vám řeknou za konzultaci 10 tisíc, prostě. Abyste nakonec zjistili, že oni by potřebovali konzultace. Jo, tenhle svět se opravdu mění. A ta lež končí. Protože má krátký nohy a leží. Je líná. Ale v pravdě je síla. Přirozená. A pak vám to jde z srdce, pak vám to jde z činů, z myšlenek a z konání. A pak se to stane celým vaším osudem. Nakonec můžete odejít z toho světa s úsměvem. A o to jde, přátelé. Neprodat svoji duši. Už mě láká tady voda, takže já se těším. Mějte, přátelé, krásný sluncem prozářený den. Ať se vám dobře daří. Krásný den.